I should have said. In the darkness, I was stumbling for the door to find a reason, to find the time, the place, the hour, waiting for the winter sun and the cold light of day. The misty ghosts of childhood fears, the pressure is building and I can't stay away. Scars of your love, they leave me.
Romanov Lešín je na dráze, útočí. Máme to rozběhnuté, máme to rozběhnuté. Voda letí do předu. Rozdělovač je na svém místě. Je Martin je na místě. No a Karel s Miroslavem rozhodne o tomto času. 20. a 2. třetina a 20.15. Tentokrát to vzpomenul Lešín P na dráze. Pavel z nádoru, David na košíku, Filip na stroji. Je na věčkách, proudy, jak to je to na to je to na to je to je to na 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 to je na dráze útočí, takže pohled na pravý levý proud Veroniky se tam s tím poperou voda téhle se doužije na rozdělovači. Je to 12. sezina tohoto rozběhu. No, Můžeš jenom doleva doprava.